Vyžlovka, známé to místo jako rekreační oblast, vedle ještě známějšího místa Jevan, proslulého jako sídlo známých osobností uměleckého a společenského života. Nedaleko lesa a přírodního koupaliště nabízíme k prodeji rodinný dům o celkové ploše 183 metrů čtverečních, využitelný i jako dvougenerační bydlení na pozemku 585 metrů. Hlavní dominantou domu je obývací pokoj s krbem a jídelnou, kde je dostatek prostoru pro společně strávený čas celé rodiny. Jedinečnost tohoto místa spočívá v propojení nádherné lokality Voděradských bučin a skvělé dostupnosti do Prahy. Dům, jehož vřelou atmosféru dokresují prosuněná okna, které si poskytují nádherné výhledy do okolí krajiny či do zahrady osázené řadou stromů. Líbí se vám tato nemovitost? Domluvte si se mnou osobní prohlídku a přijďte se přesvědčit na vlastní oči. Budu se na vás těšit.